takže to je nějaká rána. A já tě nejistím, má. Ty vaše se prašní vypalí. Je trošku dál, vole. Jo. Táhne to z tebe své. A polož to až na kozy. No, to tady až na kozy a tam dolů. Máš to došli. Pust to, ty idiot! Tak co je? Ty vole, ještě jednou ty faktovan, vole. Kolik zvednu? Ty zvedneš 10 na ty Ty vole, to jsem si dáme tam. Co? Já jsem si dáme plíce a Co? pustit si dnes. Já to zkoušet nebudu, vole. Je to rupne. Já mám ruku v prdeli, vole. Takže stovku nezvedneš, to vidíš to. Kolik vážíš? Nevím. Máš stovku, ne? Měl by si zvednout tu váhu. No, to tam nech. No, to nejsem Sypovaný pizza. Tady to 70 kg tady. No, zvedne, vole. Máš to křivě. Na koho? Spadne, ty krámo. Takže nic. Přilož, jo? Je to desítky. Ty si měl co dělat, vole. Jenom jednou, a piču, přilož. Ani tam na dva. Ne, je tam desítky. Jo, desítky. Aféra. První tam 20 kg navíc. Tak kolik, 80. Ne, 90. To bylo se posral, ne? Asi Víš na druhou stranu to máši. On mi to spadne na nohy, ty krámo. Je to nakřivo, vole. Třeba šupni to trošku k sobě. Ke mně? Jo. Dobrý. Nebo co se mají. Tak dělej, ale tam jsem se odpoledne, vole. A tak já už na to jdu. Ale ty stříkal ten styl tuky. Jak králík kopal, vole. 80 kg zvednu. Já zvednu. To moc stream, to prosím. Ty vole. Tak nic, jo. Ani to ani 90, vole. Ty to zvedni ty, ne? 90. Vážím 70, nevíte 70. No to takže nemusíš, ale. Právě. Tady ne. Dám to stovku schválně. Ne, počkej, já to zvednu. Pojďte taky holky. Teď tam máme ty tyč, hele. Schválně to zvedne. A mi to hodí na nohu. A to hodí na nohu, tak ti to hodí na čuma. To nevadí, protože se bojíš, že to dáme. Tak ne, no. Já jsem to stovku. Jsem mám zkoušenou usilovnu. Ne, to nechci mám usilovnu. Jo, nech to. Nech to. Máš to? Já to zvednu. Jo? Ty vole, ty posla. Tak, vidíš, jak se dá trochu. Tady vem si to, vole. Ne, že to je to nebrám, jsem to zvedl normálně. Ok, tak co, pojďte taky.